Tak ahoj Peťo, super, že jsi dorazila takhle do Prahy. Já se na úvod rovnou zeptám, kolik jsi vážila předtím? Tak já děkuju moc za to, že tady můžu být a vážila jsem skoro rovných 100 kilo. To není možný. Jo, je. Kolik vážíš teďka? 63, 64. Takže 36-37 kilo dole? No. To je strašně moc. Je to neskutečný, je to masakr. Ale a dotaz jenom, jak dlouho jsi tohle dávala dolů? Tak na první návštěvu jsem šla na konci ledna. Začínali jsme tak nějak přelom leden, únor letos. A největší část vlastně jsme dali dolů do června, do července. Pak už jsme vlastně hezky si pokračovali takovými těma maličkýma kručkama, ale to největší, to úplně nejúžasnější bylo červenec. A to teda není jako moc dlouho, ta hmotnost letěla docela rychle dolů, neletěla? No, ani mi to úplně nepřišlo. Bylo to takový, jo, bylo to rychlejší, ale jinak si myslím, že to bylo, tím, že to bylo zdravý, že to bylo zdravý hubnutí, tak si myslím, že na tom nevidím nic špatného. Lidi se ptali, že jestli to není rychlý, nebo jestli jako nehladovým. Tak hlady jsem nebyla, všechno mi chutnalo, všechno vlastně, co jsem dostala, co jsme vybírali, jídlo, všechno bylo super a určitě jsem netrpěla hlady. To rozhodně ne. Když se zeptám trošku z jiné mísy, když se vrkám na trh, tak je spousta možných věcí, jak hubnout, ty jídelníčky, trenéři a tak dále. Jak se vůbec dozvěděla od The One to One Diet? Od mojí maminky a sestry, který vlastně chodí taky. A od těch jsem to měla z první ruky. Takže jsem viděla, jak to funguje, i ty výsledky, jakých se dá dosáhnout a že je to zdravý hubnutí. A zkoušela jsi už předtím třeba něco jiného? Neskoušela, takže Ne. to je první pokus a rovnou úspěšný. Jo. Tak to je, myslím si, docela ideální. Když se zeptám na tvýho poradce, co si na své poradkyni jako nejvíc vážíš? Jak je úžasná. Peťa je úžasný člověk. Srdce na pravém místě je prostě zlato. To je prostě něco neskutečného. Ona rozdává radost a je prostě skvělá. Vždycky si s ní výborně popovídám. Všechno mi vysvětlila už úplně od samého začátku. Vždycky mi všechno vysvětlila, se všemi poradila, pomohla. Takže prostě moje paní poradkyně je anděl. To je skvělý. A když to vezmeš, je role poradce důležitá pro to hubnutí? Nebo ti stačí nějaký jídelníček, říct, že máš dělat tohle? A Já nebo si myslím, že určitě. Ti dává nějaké rady, pomáhá? Já si myslím, že ono je jako jednoduchý najít si někde na internetu nějaký cviky, něco, ale když to člověk potom nějak začne dělat a nedělá to třeba správně, od toho je přece ten poradce. Já si myslím, že poradce je velmi důležitá role při jakýmkoliv hubnutí, při jakýkoliv změně. Vždycky ten člověk, který tomu rozumí, který vlastně poradí, je důležitý. Určitě by měl u každé velké změny být správný poradce. A pomáhalo ti třeba vidět i ty výsledky toho vážení, ty grafy, nebo jak to tam máš? Rozhodně. Mám to všechno doma schovaný. Krásně v destičkách, každou schůzku, každý vážení, každý papír, co jsem dostala, každou brožurku, všechno mám doma schovaný v deskách a hrozně ráda si to prohlížím. Mám i aplikaci, taky super, ale prostě, když se na to můžu podívat, tak je to něco neskutečného. Je jasný, že jsi musela změnit jídelníček, jídlo. Co ještě dalšího si musela změnit? Tak pitný režim jsem ani úplně nemusela, protože já jsem nikdy sladký limonády nebo džusy moc nepila, takže ta voda mi rozhodně nevadila. Ale stravu určitě, no. Strava byla jako, možná trošku jsem začala i víc jako pečovat o pleť, o vlasy. Možná si dávám i víc času na sebe celkově, nějaký ten spánek trošku kvalitnější, ale ta strava určitě hlavně, no, nejvíc. Když jdeš teďka nakupovat a když jsi šla nakupovat v minulosti oblečení, cítíš tam nějakou změnu? Nesnáším, možná jsem nesnášela nakupování oblečení, protože bylo všechno buď moc malý,
nebo moc divný. A teď, když jsem byla naposledy nakupovat, tak poprvé v životě jsem měla radost z nákupů. Poprvé v životě jsem prostě šla do krámu a koupila jsem si něco hezkýho a hlavně ne velkýho. A změnila si i styl třeba oblíkání? Úplně ne, já jsem vždycky hrozně ráda nosila sportovní, takže takový ty legíny, kraťasy, 3/4, spíš botasky, vysoký boty u mě moc člověk nenajde, takže jako ne, to sportovní mě vždycky bavilo asi nejvíc, je to takový jako, že to člověk může využít hlavně i v práci, takže, ale ráda si teď koupím něco hezkýho. Já bych ti tady rád něco ukázal. No. Jak se teďka cítíš, když vidíš vlastně sebe pár měsíců zpátky? No, je to jako masakr. To se nedá prostě popsat jedním slovem. To je prostě, je to mazec. Kdyby jsi mohla takhle poslat dopis do minulosti, co bys svým starému já napsala? No, abych se měla víc ráda, abych si vážila víc sama sebe. A nevím, jsem úplně, že určitě nemá nic vzdávat. A že když se rozhodne, tak prostě do toho má jít. Kdo byl první člověk, kdo si vůbec všiml té tvojí změny, že tam je něco jinak? Tak určitě doma přítel, rodina a v práci taky, tak se mnou tráví hodně času v práci. Ale určitě všichni blízký. A co přítel na to říká? Byl nadšenej. On teda, takhle, když ho budu citovat, tak říkal, že mě miluje takovou, jaká jsem. Ať mám kilo víc, nebo kilo míň. Ale myslím si, že teď se mu to taky moc líbí. Že je taky nadšenej, jako já. To je hezký. A existuje třeba ve tvém okolí nějaký člověk, od kterého si čekala nějaké uznání a to nikdy nepřišlo? Je někdo takovej? To spíš si myslím, že ne. Že jako snažím se mít okolo sebe lidi, co mě chápou, co mě berou takovou, jaká jsem, i když jsem občas blázen na útěku, kdo dneska ne. Ale myslím si, že jsem nenašla okolo svýho, jakoby ve svém okolí nikoho, kdo by vyloženě mi úplně podkopával nohy teď, když viděl, že jsem tu změnu zvládla. Dřív se našli lidi, co mě odsuzovali nebo co říkali, že ničeho nedosáhnu, ale dneska jim můžu ukázat, že je k životu nepotřebuju a každá změna se dá zvládnout. A jaký byly reakce okolí, protože tady ta změna je enormní, tak jaký byly reakce okolí, když najednou z téhle holky přijde někdo takovejhle? Bylo to velký wow. Takový ty lidičky, co mám okolo sebe jakoby každý den, tak i ty tu změnu samozřejmě viděli, ale pak pár lidí, co mě třeba další dobu nevidělo, jsou i třeba někteří takový kolegové v práci nebo kolegyně a ty pak přijeli a říkají, co se ti to stalo? A já, dobrý, ne? A oni, no samozřejmě vypadáš skvěle. Tak jsem byla jako nadšená, že prostě, že jo, byl to wow efekt prostě. Všichni mě pochválili. A ty reakce byly spíš pozitivní nebo negativní? Třeba jestli nemáš nějakou chorobu, nemoc, nebo naopak, hele, skvělá změna. Jo, taky se mi stalo, že se někdo zeptal, jestli jsem jako, Ježiš, Peťul, nejsi nemocná? Tak říkám, ne, nejsem nemocná. Ale jinak byly spíš ty reakce pozitivní, že jako vždycky pochválili, říkali, že super a spoustu lidí mě i jako podporovalo, že prostě, že jo, že to je jako perfektní, že ať si zatím jdu. Řešila jsi v minulosti, co na tebe říká takhle okolí? Spíš ne. Takže teď to bylo jedno a prostě nějak si fungovalo. Já jsem se tak nějak jednoho krásného dne možná sama se sebou tak nějak smířila a přestala jsem některé věci řešit, tak už jenom tím, že mám takovou jednu svoji nemoc a už jenom vůči mý nemoci, tak si mě někteří lidi dobírali, jo, nebo prostě byly tam takové horší reakce, tak jsem se naučila ty reakce spíš jako nevnímat, neposlouchat a teď jsem se prostě rozhodla sama kvůli sobě, hlavně kvůli sobě.
Vybavuješ si ten moment, kdy jsi fakt vzala do ruky ten telefon a zavolala si tomu poradce? Vybavuju si přesně ten den, kdy tam se mnou jela i ta moje mamka. Takže to bylo osobní hledání. Jo. Jaký to bylo, jak se cítila? Měla jsem strach, možná trošku. Bála jsem se, že to nezvládnu. Už jenom to, že vím, že občas jsem takový trošku jako lajdáček. Ale jako bylo to skvělý. Pak, když jsem se do toho pustila, tak to bylo úžasný. Ale první schůzka byla prostě magická. Bylo to... Já jsem nad tím pak třeba celý týden přemýšlela, než jsem pak šla na tu další schůzku. Tak furt se mi to honilo v hlavě, ale bylo to, myslím si, že moje nejlepší rozhodnutí. A co si myslíš, že tě k tomu doopravdy zlomilo, že se fakt rozhodla, teďka začnu fakt jako tohle? Moje hlava. Já jsem se přestala cítit komfortně sama ze sebou. A to si myslím, že bylo to nejvíc zlomový, co mě k tomu nakoplo. Že do té doby jsem si furt říkala, jo, dobrý, neřešila jsem to. A teď si myslím, že jsem došla do fáze, kdy už opravdu jsem zlomila sama sebe. Jak jsi vedla život před změnou? A když to srovnáš s tím, co děláš teďka, jaký tam vidíš jakoby ty největší změny? No, hlavně v tom stravování. Předtím mi nebylo nic cizí. Já teda takhle. Nemůžu říct, že bych vždycky jedla všechno. Já jsem celkem vybíravá. Nejím houby, nejím spoustu věcí, ale i přesto všechno, co jsem do té doby nejedla, tak jsem se dokázala, jak to říct hezky, vyprasit na 100 kilo. Takže určitě tím jídlem, no, hlavně tím, že člověk to má po ruce. Jo, dneska prostě si vezmete telefon, tamhle si objednáte pizzu, tamhle si objednáte Mekáč, KFC. Je to dostupný, je to rychlý, je to jednoduchý, no tak se najím. Třeba v 10 večer mám na něco chuť, tak teď už to nedělám. Kdybys měla vypíchnout jednu změnu, co bylo úplně nejhorší pro tebe? Jako nejhorší, když jsem musela všechno změnit? Asi nic nebylo tak hroznýho. Mně ani nevadilo přejít de facto z těch každodenních, já proto nemám jiný slovo než prasáren, na prostě úplně jinou stravu. Až jsem překvapila sama sebe, že jsem to vůbec zvládla. Že jsem byla schopná přejít z přejídání na výživově hodnotnou stravu a stačilo mi to. Moje tělo přestalo spalovat. Myslím si, že pak jsem ho krásně nakopla. A změnila jsi třeba i přístup k pohybu? Jelikož jsem, jak to říct, kancelářská, tak jako nějaký ten pohyb v práci mám. Občas se snažím si třeba doma zacvičit, ale spíš tak jako sama ze sebou, se svojí vlastní vahou. Není pro mě takový to jít do fitka. Možná, kdybych měla nějakýho parťáka k sobě, jo, kdyby třeba někdo z kamarádek chtěl každý den chodit nebo obden do fitka, takže bych třeba taky šla. Ale spíš je to takový pro mě, já si ráda zacvičím, ale spíš sama doma. Sama ze sebou. Je to pro mě asi lepší. Hlavně přijíždím dlouho z práce, takže už potom se mi asi ani nechce nikam chodit. Máš nějaký dlouhodobější plány třeba ještě, co se týká životního stylu? Tak určitě to hlavně všechno udržet. Myslím si, že do podvědomí už jsem si to docela hezky nastartovala, i nalajnovala a když to udržím, tak budu jenom nejšťastnější. Ale jinak jako nějaký vyloženě dlouhodobý plány, že za 5 let ze mě bude fitness trenér, kulturista, to určitě ne. Ne, ale myslím si, že je i dobrý mít právě v hlavě to, že je potřeba pracovat na tom udržení. No určitě. Myslím si, že ono v dnešní době je jednoduchý třeba zhubnout, ale udržet to, to je určitě důležitý. Já moc děkuji za rozhovor. Já děkuji doufám, za pozvání. že to bude pro řadu lidí inspirativní a do budoucna samozřejmě přeji hodně štěstí. Děkuji moc. Děkuji.